Přátelé, zdravím vás. A chtěl bych se s váma podělit o takový jeden nečekaný okamžik. Já jsem si teď udělal radost a šel jsem jen tak na Václavák, na Václavské náměstí. Je neděle podvečer a já mám takový ten vzácný okamžik, kdy vlastně mám úplně volno, nic nemusím, nic jako mě netlačí, netíží a něco mi řeklo, jdi na to Václavské náměstí. A je tady spousta turistů, zmatek, chystají tady návrat kolejové dopravy, tramvajové, takže tam je to rozkopaný. Ale to hlavní, jako co cítím naprosto v klidu a bez nostalgie je, že on teďko pán se podrbal na hlavě, když se na mě podíval. Duchovno, to hlavní, co cítím je, přátelé, milí, že jsem tady vlastně mluvil z tribuny několikrát. Byl jsem tady v roce 89 jako studentský tiskový mluvčí. Byl jsem tady v roce 90, kdy tady byla neprůstřelná kukáň a já jsem uváděl návštěvu amerického prezidenta. A v té kukani byl nalevo Václav Havel a napravo George Bush starší s manželkou Barbrou. A já stál mezi nima a říkal jsem, že je mi ctí a radostí vítat amerického prezidenta. No, tehdy bylo ještě. Ale ono zase bude, ono se to změní. A pak byl rok 99. A to jsme tady stáli a dělali, děkujeme, odejděte. A pak byly další věci, byl jsem tady na dalších demonstracích. A přátelé, já tady teď stojím a chci říct, že je ve mně zvláštní klid. A že cítím, že přes všechny ty společenské, jako nemám připravený to povídání. A já jsem chtěl nejprve udělat jenom fotku a udělat jako status na Facebook. A pak jsem si řekl, jo, ale než to napíšu, vymyslím ten text, tak já vám to povím. Stojím tady na tomhle posvátném místě pražským a českým a vlastně i trošku československým a cítím, že je všechno v pořádku. A chci vám říct, že když tu zemi jako nestratíme, když ji neprodáme, nepropachtujeme, když ji neprodiplomacujeme hloupě, takže je to pořád naše země a bude. A že historické věci se dějí, ale lidé zůstávají, akorát se mění generace. A že právě na tomhle historickém místě si uvědomuju, že politici přicházejí, odcházejí. Historické události přicházejí, odcházejí. Ale co zůstává, je člověk. Člověk. Lidstvo, obyvatele a já nechci být patetický, ale já bych si moc přál, aby jsme si tohle uvědomili, že je vlastně všechno v pořádku a že pokud nejsme třeba spokojení se současnou politickou reprezentací, tak je jen na nás, abychom to změnili, aby nám to došlo. Pokud máme pocit, že nám někdo lže už od covidu, možná i s Ukrajinou, že jsou prostě věci jinak a vlastně už i dávno předtím. A že to není tak jednoznačné, že to dobro je na západě a zlo na východě, že akorát se některé věci umějí lépe vykrývat na tom západě. A to říká pořád ještě pro západní Igor, protože samozřejmě, že nemáme jako reálnou jinou variantu, ale máme právo usilovat o čistotu a o sebevědomý status české země a českých lidí. Takže přátelé, já tady vlastně chci akorát říct, úplně v klidu, v místě, kde jsem mluvil a měl povídání a bouřil jsme a bylo tady 100 tisíc, 80 tisíc lidí, že prostě žijeme své životy v pevnosti, poslouchejme tu vnitřní intuici, kterou máme, nebojíme se ozvat, když cítíme, vidíme nepravost, že nám někdo lže, protože tím se staneme i pro ostatní vzorem. Je to jako v té pohádce, já ji miluju, o tom nahém králi, nahém císaři.
to malé dítě jediné ještě nepodlehlo tomu obecnému klamu, té přetvářce, kdy už se dospělí navzájem jeden před druhým báli zvolat, že císař je nahý, protože by to vypadalo, že jsou blbí, ale ono stačilo, že to jeden člověk řekl a ukázalo se, že to je pravda. A najednou ten císař byl nahý pro všechny. A tahle ta falešná verze takzvané demokracie, tahle ta demagogická lež, ve které jsme utvrzováni, hra mocných na nás, obyčejné lidi, má jenom tolik síly a myslím tím i všechny ty velké věci, všechny ty velké korporace, farmaloby, všechny ty velké nadnárodní celky, oni zajdou, ale my nezajdeme. A jde o to, abychom vydrželi, říkám vám to tady z Václaváku, říkám vám to 13. No říkám vám to teďko v červenci. Dneska vyhrála Wimbledon ta naše Krejčíková holka. Je to teda pozoruhodné. A říkám vám to prostě v radosti, že tady jsem a tohle video je prostě pocit, je to pozdrav, je to radost. Víte, přátelé, ještě jedna důležitá věc je, nebaštěme a nebaštěte tu oficiální mainstreamovou propagandu. Nebaštěte to, co do vás hustí vlastně účelově ta hlavní média. Hledejte si nezávislé informace, pátrejte, přemýšlejte, porovnávejte, nebuďte líní a položte si otázku, je opravdu ten Orbán, Viktor, takový zločinec? A nebo vytřel zrak všem těm panákům a loutkám z Evropské unie, když během několika dnů dokázal navštívit Zelenského v Kyjevě, Putina v Moskvě, čínského vůdce v Pekingu a v jeho, tuším, vile na Floridě pravděpodobného budoucího amerického prezidenta Donalda Trumpa. Není tohle to skutečné jednání o mír? Není to ten důvod, proč bruselské loutky plivou na maďarského vůdce a proč naše provládní média se přidávají? Není podobná situace se slovenským premiérem Ficem, na kterého mnozí z vás mechanicky plivete v komentářích? Co když je to člověk, který sice není žádná, jako, jak bych to řekl, v rukavičkách jednající figura, ale dneska je mnohem autentičtějším člověkem i díky té hrozné věci, která se mu stala prostřednictvím nenávisti části slovenských občanů, médií a takzvaných opozičních politiků, těch loutek nenávistných. Co když jsou ty věci jinak? Stojíme tu dnes tak isto, ako tu stáli naši predkovia pred viac ako 1000 rokmi. Prosím, nenechajme si vziať túto kontinuitu. Chcem urobiť veľkú výzvu. Musíme všetci spoločne postaviť obrovskú hrádzu nezmyselným, progresívnym a liberálnym ideológiám, ktoré sa šíria ako rakovina. Sú to ideológie, ktoré poškodzujú túto krajinu. Sú to ideológie, ktoré vznikli možno len predvčerom. Ja nechcem, aby Slovensko patrilo medzi krajiny, ktoré robia zo západnej civilizácie karikatúru. My sme hrdý národ. My nebudeme kvôli týmto módnym trendom meniť ústavu Slovenskej republiky alebo naše zákony. My sme už raz jednoducho takí. Vieme sa aj zaťať, ale vieme aj pomôcť, keď vidíme, že tú pomoc niekto potrebuje. Slovenský národ je dobrý národ. Má rád mier, má rád otvorené vzťahy a má rád dobré vzťahy. Myslím si, že sa všetci musíme zamyslieť nad tým, čo sa dnes deje na Slovensku a čo sa dnes deje v Európe. My sme dokonca kritizovaní aj za to, že máme
jednoznačný názor na potrebu mierového riešenia vojnového konfliktu na Ukrajine. Mimochodom, prepáčte mi za úprimnosť, chcem vysloviť obdiv maďarskému premiérovi Viktorovi Orbánovi za to, že neváhal a išiel aj do Kieva, aj do Moskvy. Keby mi to môj zdravotný stav umožňoval, veľmi rád by som sa k nemu pripojil. Mierových rokovaní, mierových iniciatív nie je, opakujem, nie je nikdy dosť. Pokiaľ neurobíme niečo v najbližších dňoch a mesiacoch, situácia, ktorá sa vyvíja na Ukrajine, sa môže vymknúť z rúk a môžeme byť svedkami nekontrolovaného vojnového konfliktu. Bože, napomeň našich otcov. Bože, nad hviezdami. Nech sa zamyslia, čo sa stane s nami, keď začnú vojnu a všetky svoje hnevy pošlú na seba. Tie hnevy sú ako plevy, pokazia zem, aj nebo je choré. Napomeň našich otcov, ty tam hore, že sa to nesmie. Lebo ak ty si svätý, aj zem je svätá, veď po nej chodia naše deti. Pekný večer a ďakujem. Nenechte se, přátelé, programovat a nenaskakujte na obecné nenávisti. Obecná nenávist vůči Rusku, obecná nenávist proti Putinovi, obecná nenávist proti Orbánovi, proti Ficovi. Možná se teď ježí některým z vás chloupky na rukou a na zádech jen u jmen, která jsem vyslovil. Já vám garantuju, že se tím dlouhodobě zabývám. Neříkám, že to je úplně jinak, ale trochu jinak to je. A my jsme programováni do nenávisti, mě to nebaví, já to nechci. Já bych chtěl, abychom opět se stali přemýšlejícím národem, samostatným a soběstačným. A to právě vyžaduje, abychom přestali mechanicky konzumovat předžvíkané, naprogramované zprávy, nenávist a označování, které ve výsledku dělí nás, prosté lidi. Samozřejmě, že nás chtějí rozdělit, rozeštvat a vyděsit. Oni do nás vkládají nenávist. Jednou je to proti neočkovaným, pak je to proti těm, kteří nechtějí dávat zbraně na bratrovražedný slovanský boj, vyprovokovaný samozřejmě Západem. Samozřejmě, že ano. Hledejte si ty věci. Hledejte si, jak to bylo s převratem v roce 2014 na Ukrajině. Hledejte si, že ten Janukovič couvl od podpisu Mezinárodního měnového fondu dohody pouze proto, že vlastně jedna z podmínek byla, aby přerušil obchod s Ruskem. Samozřejmě, že řekl, teď to je ale 90% našeho obchodu, nepodepsal smlouvu a nastal Majdan. Vlastně státní převrat proti zvolenému prezidentovi. To je pozadí té demokratické věci. A převzal to herec, o kterém shodou okolností byl natočený dopředu seriál, že bude prezident. Oni zkusili to též i u nás. Chtěli podpořit tu Danuši Nerudovou natočením filmu Prezidentka, Aňa Geislerová. Ale u nás na to nikdo nesedl, ten film asi nebyl moc dobrý, i když Aňu mám samozřejmě rád, a je to skvělá herečka. Ale oni chtěli udělat podobný předobraz. Oni si s náma hrajou. Je třeba to pochopit a být ve střehu. Podobně, jako jsme byli v době komunismu. Já si pamatuju, že jsme automaticky četli mezi řádky, za řádky. A že co řekl komunista A, tak bylo B. Co řekl, že je černé, tak bylo bílé. A naopak, dostali jsme se zase do stavu, kdy z většiny novinářů a hlavních redakcí se stali skutečně mediální prostituti. Je to smutné, je to ale jako reálné, ale je to funkční pouze, kolik ty tomu budeš věřit, kolik ty to budeš baštit a kolik budeš kvůli tomuhle a v důsledku toho nenávidět například Igora, jenom proto, že si dovolí říci mít jiný názor.
Naprostou zrůdností a vrcholem je ta věta toho plukovníka Foltýna, že kdo bude tvrdit, že on zavádí cenzuru, tak vlastně podporuje Rusko a je proruským, já nevím, Putinovým trolem. To je, kdybychom hledali nejstrašnější větu, opírající smysl demokracie, která tady byla vyslovena od toho listopadu 89, tak ten blázen, tenhle ten pan plukovník, který to je, jako buď je to provokatér, nebo on má duševní diagnózu, a nebo je to hlupák, nebo je to prostě nějaký jako, jak se tomu říká, ten má prostě totalitní vojácké sklony, tak se vrať do armády a brať republiku, Foltýne. Ale nemůžeš do veřejného prostoru vypouštět takovéhle nenávistné věci. Jako, no, ten vtip je v tom, že jsem začal v tom, že jsem v klidu. A přestože jsem se teď trošičku nechal unést, tak jako vám řeknu, že je to krásný podvečer a že já jsem si uvědomil, kolik je tady mladých lidí, kolik je tady cizinců. A nehledě na kola a kormidla politického směřování, lidi touží po životě, po radosti. My toužíme po možnosti sdílet svobodně přátelství, informace, výsledky své práce. Chápete to? Tady jsme necinkali klíčema. Tady jsem neměl a tamhle na balkoně melantrichu. Tady ať co já. Ale všichni, všechno to vzepětí, plný Václavák, nenechte si vzít ten ideál. Nenechte si to, přátelé, vzít. Není to pravda. I kdyby tam byly nějaké domluvené věci, tehdy, co se tady na Václaváku dělo, co se dělo mezi lidma, tak to bylo opravdový. A to je v nás. Nenechme si vzít ideál. Nenechme si pošlapat víru ve svobodnou společnost. Ale buďme velice aktivní při bránění se blbosti, hlouposti, cenzuře, masírce a nové narůstající debilitě. Tak. A je to prostě pozdrav, že jsme, ať jsme v pevnosti, nenechme se nasrat, nenechme si kazit radost ze života. Jsme to my, kdo máme sílu, jsme to my, kdo rozhodujeme o sobě, o svém životě a kdo rozhodujeme o obsahu naší hlavy. Nenechme se manipulovat, ozvěme se, když se to zdá jako už nevyhnutelné. Ničeho se nebojme, nemějme strach, nepřehánějme to s konspiračními teoriemi. Svět je v zásadě v pořádku. A pokud se dějí jakoby nedobré věci, tak v podstatě je to součást celkové rovnovážnosti světa. Držme moudrost a buďme na straně dobra, buďme na straně světla. Světlo nás z principu vede dál. Existuje jedno jediné světlo, které vás může zabrzdit. Přátelé, víte, které to je? Je to červená na dopravním semaforu. A jinak, ať je světlo. A i po té červené přijde oranžová a po té oranžové přijde zelená. Zelená, tak hezký léto. Děkuju. Přátelé, je noc ze soboty na neděli, já stříhám video a právě jsem se dozvěděl, že v Americe byl spáchán atentát na Donalda Trumpa. A little bit old.
hold that chart. That chart's a couple of months old, and if you want to really see something that said, take a look at what happened. Oh. Samozřejmě, že těm loutkovodičům daleko více vyhovuje ten senilní a Alzheimerem prolezlý Biden. Protože tenhle člověk, jakkoliv je svérázný, se nenechá ovládat. Tohle vypovídá o existenci Deep State. Tohle vypadá o skrytých loutkovodičích systému, který potřebuje nutelové Petry Fialy a padající Joe Bideny. Chceme takové politiky, chceme takový svět? Já ne. Chápete to? Predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico chcel na námestí Baníkov rozlúčiť s občanmi. Starší muž z bezprostrednej blízkosti vystrelil na premiéra. Padlo celkom 5 výstrelov. Ochranka zraněného premiéra okamžitě po střelbě z místa atentátu odnesla do vládní limuzíny. Následně bezpečnostné zložky útočníka spacifikovali a premiéra previezli pravděpodobně do nemocnice Agel Handlová. Neskôr bol prevezený záchranárským vrtulníkom. Bych si přál, aby vy, kteří ještě jste neprohlédli, kde je skutečná nenávist a kde je skutečné nebezpečí, abyste si uvědomili, kdo střílí, na koho střílí a proč. Je tady obrovská obava stávajícího establishmentu z lidí, kteří se nepodvolili a jsou ochotni udělat naprosto cokoliv. Stalo se to na Slovensku, stalo se to Trumpovi a možná se to bude dít dál. Nepřeju si to, ale přeju si, aby tahle nenávist odešla. Jsou tady síly, které ovládají média, které ovládají mysl a srdce mnoha poctivých a dobrých lidí. Jakýmsi zázrakem přežil Fico 5 kulek do břicha. Teďko přežil Donald Trump. Ještě nevíme přesně, co se stalo, ale prosím, aktivujme to nejlepší v nás a nezesměšňujme, nespochybňujme tuhle hrůzu. I česká média psala o té události na Slovensku jako o pokusu o atentát. Je to hanebné. To nebyl pokus, to byl atentát. A pokus o vraždu. Fico přežil. Donald Trump také přežil. Neznáme podrobnosti. Média teď napsala na iDnes. Údajně se objevila krev. Styďte se. Styďte se. Jste to vy, takzvaní obhájci svobody a demokracie, kteří škrtíte a cenzurujete svobodné lidi. Stejně jako Fico na Slovensku, ani Donald Trump bez pochyby není výlupek skvělosti a dobroty. Ale situace je už natolik paradoxní, že i lidé,
jako Trump, Fico a u nás možná Andrej Babiš jsou vlastně pozitivnějšími postavami než ty hrůzné loutky, které jsou manipulovány zezadu pro nás neznámými silami. A přesto pozitivní vyznění tohohle videa je: nedejme se, ale přemýšlejme a probuďme se. Tohle byla další otřesná kapitola současného vývoje. Respekt, zdraví a ochranu pro všechny svobodně smýšlející lidi, jak ty ve vysokých funkcích, tak pro nás, kteří ve svých životech milujeme svobodu, život, práci a Boha. Děkuji.